všichni mohli, jdeme zpátky, jdeme dál, The Sims 2. Tamara se nám tady připojila k rodině. Přeje si stát se nejlepší kamarádkou někoho, což by tady mohlo se jí hnedka splnit takhle krásně. A jak jsem říkala, protože ona vyrostla z dítěte do teenagera a z teenagera do dospělého tady, tak ona má furt aspiraci po dítěte. Co se tady říká Love Machine a to, takže si myslím, že ona by měla být jakože po romantice, ale vůbec to tady jako nikde nemá, jo, jak vidíte prostě. Takže já ji tady můžu vytáhnout tohleto akorát. A to znamená, že šéf by si ji mohl pozvat jako na rande, ne, že? Pozvat na rande? A tohle by mělo být úplně to nejjednodušší rande na celém světě. Až teda do kecaj, což bude trvat ještě asi hodinu. Pozval si na to blbý rande, šve. Šve. Když pozvat na rande. Yes. Jo, a já se ani nemůžu podívat, co vlastně přeje, chudák. Ty s ní chceš mluvit, chceš ji lechtat a chceš ji pobavit. Tak já ji nejdřív lehce políbím. První, jejich první pusa. Znají se už od dítěte, vyrůstali spolu. Ježíš, ten má velký uši. Špičatý boty. Už jste viděl ten zadek? Ježíš, co se mi dostal svlasovat? No nevadí, tak budeme mít takový vlasy na dnešní video. Teď se do sebe hrozně zamilovali a vidíte, vyletělo vám to tam na 7 až 8 hodin. Takže teďka on si přeje jí polechtat, mluvit s ní a co bylo to třetí, pobavit jí. Takže tady budeme s tím chvilku mluvit a pak jí nepobavíme. Takhle. A ona si přeje co? Ona si přeje, jo. A teďka by si měli všechny tyhle ty jako změnit na nějaké romantické. Ona se chce zasnoubit s ním a on si chce pomalu tancovat a stále pobavit a udělat si domácí úkol. A teď ji chce políbit, tak ji běž políbit. Namasírovat záda, tohle to teďka děláš. Ach jo, tak pak obejmi. Tak jí pořádně políb. Au! Vy chcete vůhu, vy chcete peřinovat už takhle na prvním rande. A pak chceš se snoubit. No já samozřejmě normálně čekám až po svatbě, že? Zkusíme si požádat o ruku, ona si to přeje, on si to přeje. Jsou prostě láska od prvního chvíle, kdy spolu ve škole, kdy ve škole strkal žvíkačku do vlasu, tak se do sebe zamilovali a budou spolu mít krásný život, takže jo. No, a jako vy chcete peřinovat a tak chceme, abychom, a taky to dovolím, aby mohli peřinovat. A jako výborná věcička, která byla tady v Sims 2, teďka jestli já ji najdu, tak byla v party, počkej, kde je party? Tam. Je to tady? Není to tady? Tady jdete. Je věc na dělání fotek, do který se dá zalézt a dá se v ní peřinovat. Tak běžte, to jsme vlastně už dělali, že jo, s odlepilem, když já vás nemám co nového naučit. Běžte si nejdřív vyfotit a potom můžete znova vlézt dovnitř a budeme doufat, že nás nikdo neuslyší. Plek je tady jenom, brácho, Dalto, seš nejlepší. Jo, všichni jste se kusím přiběhnu podívat. Pruh to neschvaluje a Margaret taky ne, jenom Plek byl, jo, seš nejlepší. No a všichni všem splní Margaret, tak jo. Hele, vy se naposledy dejte pusu. A tím ukončíme tady to dnešní rande, ne? Asi bych tak jako řekla. End the date. No to krásný rande, jupi. Tak, jí jsem vybrala, že ono bude studovat literaturu. A ne. A dostala starý Aldrichův pokoj. Tak se teďka podíváme, jak jsme na tom, jo. Tak, kluci tady ještě musí trošku jako zamakat. To je přece jako jasný. Jo, ty jsi ještě vůbec jako nenapsal práci. Bára už je úplně v pohodě. Flek taky. Margaret taky. Stella by měla zamakat. Jak jako ale taky nenapsal ještě žádnou práci. No jasně, tak Tamara je na začátku. Bohužel Tamara teda bude poslední, kdo
kdo dělá tu školu. No a teďka já to vlastně tak jako můžu nechat úplně volně běžet, protože oni můžou získat samozřejmě další podíky a učit se, ale já většinou nechávám je prostě jako skrz tu výšku, já je tak jako úplně na tom netrápím. Jo, a vidíte, že Tamara jenom udělala tu práci závěrečnou a vyskočilo jí to o takovýhle kus, takže opravdu jako... prvák a čtvrták jsou podle mě, nebo čtvrták je úplně nejjednodušší, prvák je hodně jednoduchý, ty prostřední dva jsou jakoby těžší, ale to, ale prostě tady musíte teďka 4 roky jako vydržet, no. Bifuna, bifuna. Tak jo. Jo, a to jsem asi úplně zapomněla jako komentovat. Já tady prostě jedu na třetí rychlotechnami, aby si něco trošku učili, aby si trošku nazbírali nějaký bodíky dopředu. Jo, a vidíte, že nám tady teď jako odešel pán, co jako dělá snídaně, obědy, večeře a vůbec jako obhospodařuje tu kuchyni. Já už jsem se vrátila, je to paní. A prostě se nám tady jako děje jídlo, takže to je prostě v pohodě, to nemusíme řešit, ale když náhodou máme hlad, tak můžeme jít i jako do ledničky a dát si něco k jídlu sami. Tak, ty si tak můžeš trošku zacvičit charisma ještě. A bychom to trošku jako usnadnili ten přechod mezi vším. Tak a potom je, no, když tak někoho příště. Co, jak dlouho bude tata? Za hodinu! Jo, počkej, ty už jsi na... Počkej, cože? Jo, vy už jste všichni na závěrečné zkoušce, kromě tady tohohle. Běž na závěrečnou zkoušku. Dobrý. No a ty máš závěrečnou zkoušku až zítra, no, tak prostě. Všichni ostatní jsou bude napřed, co se dá dělat. Tak všichni mají Ačka, protože jsou všichni, kromě Stely asi zřejmě, že? Co jsi měla ty za známku? Ne, měla jsem Ačko, tak dobrý. Tak a teďka zase se nám objevily nový bodíky, který oni potřebují získat. A nový... No a prostě je to furt všechno dokola, no, jako co si budeme povídat, tady už jako není nic moc zajímavého. Na té vejšce je to furt takové repetitivní a to bylo vždycky ve všech simíkách. Já jako hodně lidí říkala, už jsem slyšela názor, jak prostě je ta vysoká škola úplně skvělý rozšíření a tohleto, ale mně to přijde, že to je takový jenom jako natažení času těch simíků, natažení života. Jo, když má někdo zabraný jídlo, tak už ho nemůžu vzít, to je jako, tak my simíci dávají najevo, že už jako hele, tohle je moje. A no a všichni ostatní už můžete počkat, kde ty máš svůj pokoj. Nějak do toho přišla tamhle. Nějak do toho přišla ta Tamara, tak se mi to celý rozházelo. Hele, ty máš už jako zlatou aspiraci, ty můžeš taky tohleto použít, je to dobré. Ona sice má platinovou, ale ona to použít nemůže, u ní by to prostě nefungovalo, to by bylo jako odsouzení k smrti v podstatě, takže to použít nebudeme. A všichni budou psát svou práci, tam je sotva dveře. Tam je sotva. Bára se tady rozhodla, že si chce maximalizovat všechny skilly. Takže já jsem se rozhodla, že jí to umožním, protože ona jako je prostě úplně vzorná. Teďka jsme maximalizovali vaření. A teď si přeje mít jako nejlepší úplně známku a dokončit první rok. Jo, a jak vidíte, prostě máme přece ještě kolik? 44 hodin a už jsme všichni jako zase maximum. Kromě snad, ne všichni, no tak není co řešit. Jo, a tohle je úplně jako super, protože oproti třeba jako čtyřkám, který teďka hrajou taky hodně, v trojkách to podle mě bylo taky, ale že a vy nevíte, o čem mluvím, že? A myslím tím, jak jsou ty simíci jako naprosto samostatný. Že i když jim to neřeknu, tak tenhle ten prostě tady jezdí na kole a cvičí. Tamhle ta šla spát, protože byla unavená, jo? Ale v těch čtyřkách oni to prostě tlačí a vůbec jsou jako nesamostatní. A dokud neumírají hlady, jakože vážně neumírají, tak je ani nenapadne jít se najíst. A já jsem si to vždycky úplně jako na nervy. Že jsou tak nesamostatní. Ty máme tady jako napárované. Je, ty jsi udělal kamaráda z profesorky? Tady mimochodem další jako dobrá věc, jak získat tady bodíky, dělat si kamarády z těch profesorů. Hello, flag odtekl. Jo, někdo tě nutí cvičit, jasně. To je prostě, tady chodí pán coach a furt jako nutí lidi cvičit. Takže to je jako tak, no dobrý.
No já zase nemám, jo, s tebou budu hrát teďka, dobrý. Tak až tady ona dopíše svoji tezi, svoji esej, svoji seminární práci, tak... No, jí to vyskočí takhle nahoru, jo, jasně, všichni mají čas si povídat s paní profesorkou. A na chvilku půjde studovat, půjde dělat výzkum, ještě k tomu šla na jednu přednášku. Je, to by bylo hezky, kdyby se body jako dostavily jenom za chození na přednášky, co? To bych měla bodů. Jo, a stačilo jít na jednu přednášku, už to má maximum. No tak to je výborný, no. Tak se uvidíme zase na konci roku asi. Ha! Jo, a teďka jsme se dostali do druháku. A tady se stalo to, že se nám přidali více přání, takže si můžeme vybírat více přání, ale bohužel zatím stále můžeme zaháčkat jenom jednu. No a když to dotáhneme až na konec vysoké školy, tak si budeme moct zaháčkovat dvě, která nám tam zůstanou, abychom je dodělali. Počkej, než budeš něco psát, máš na to vůbec bodíky? Vždycky zapomínám, že ona je jedna z těch, který se musí jako tvrdě pracovat na vysoké škole na to, aby mohli mít jako bodíky. Tímto ty ostatní jsou takový jako... Já nepotřebuji řešit, kolik mám bodíků, protože vždycky jich mám dost. Pitupitupi. Jo, a teďka začíná, já zase říkám jo, teď začíná zase ten rok, kdy už opravdu musí jako na tím pracovat, protože on právě dokončil svoji práci, ale vidíte, že mu to nestačí ani na to, aby vůbec jenom prošel. Takže prostě musí teďka dělat nějaký research vedle jenom té práce a chodit dělat přednášky. Tak oni zase nemají už zase bodíky, že jo, jsou ti, kteří tady byli předudělání simíci. Jasně, že si Stella má čas povídat, Stella má vždycky čas si povídat. Whopt. Tak jo. Jídlo. Jo, no a jak nám tady chodil pán, který je nutil cvičit, tak jako pár těch simíků cvičil, až dokud neodpadli prostě jako polomrtví na zem. A pak jako málem umřeli, takže to bylo takové srandovní. Dobré. Bára se stala kamarádkou s Almerikem. Aldrichem. Nemám na to náladu. Na co nemáš náladu? Wow, ty fakt potřebuješ čůrat. Ježiš, dobře, no tak se nevyčůrej, tak se počůrej, tak je vždycky možnost. To chápu, že na to nemáš náladu, když se právě počůrala, ať to bylo cokoliv. A předpokládám, že ty potřebuješ získat nějaké bodíky, že jo? Ještě cleaning totiž. Cleaning a potom až tebe může jít napsat tu práci. Takhle vážení, kdo už máte napsanou práci, což ty zrovna teda jako nejsi. Tak výzkum, šup, výzkum, ty taky nemáš napsanou práci. Proč jezdíš na tom kole? To je ten, který málem odpadnul, jak to, tak ten, který reálně odpadnul tím, že jako moc cvičil. Wow. Z bratrů se stane naprosto nepřátelé na život a na smrt. A jí jde přitom jednej toho přihlíží. No jasně, i segra, já segra. Segra má radši fleka, všichni mají radši fleka. On totiž jako tady šéf není úplně jako milej člověk ke všem ostatním. On jako všechny uráží a nadává a podobně. Takže to jako se vůbec nevím, že ale no tak jako Tak nebudeš, ty se vyprovokoval. No dobře, teď už se provokujete navzájem. Hele, běž si dát snídaní, prosím tě, omala, to si běž dál. Tak jo, my jsme na konci druhého roku a já tady asi jako pomalu, až dojdeme zkoušky teďka, tak tady ukončím video a příští minutu se asi trošku jako přednahraju dopředu, že se uvidíme třeba až jako ve čtvrtém ročníku. Možná kousek třetího, nevím, jak to udělám. Prostě možná začnu prostě video a nechám to běžet stejně jako teďka. Nevím, jak tohle video bude dlouhý, nevím, jak se mi to bude sestříhat, protože asi toho hromadu budu stříhat pryč. No jo, no nebaví tě, to já to chápu. A ozývá se spousta různých hrozně divných zvuků. A já nevím, co se děje. Jinak teda jako tohle je úplně nahoře. Jo, a co ještě se, jak se dá ještě získat známky, že vysoká škola a udělá domácí úkol. Nějakou domácí práci, co budou udělat všichni. A... Jsou zvuky, co se ozvěte, strašný.
Ne, je to veře. Dobrý, jsi v pohodě. Ty bys si směla ještě trošku jako taky něco přilepšit, hele holka. Tak 8 hodin do závěrečných zkoušek, takže všichni, kdo to nemají naplno, by měli ještě udělat aspoň jeden domácí úkol. Ty sice nemáš naplno, ale ty máš ještě čas, ale jako stejně ten domácí úkol můžeš udělat. To je v pohodě. No, ty bys ještě jako měla hodně zamakat, holka. Tím, jak ona jako získává ty bodíky teprve, tak vždycky jako pozadu, no. Hele, běž ještě teda udělat tam nějaký trošku researchík. Tak jako trošičku. A ona je povědění, což je úplně super, protože jí se jako zvedá všechno za 5 hodin, že jo, je už jako závěrečná zkouška. Vzbuď se! Udělej domácí úkol. Piš. A zároveň to je tak jako dobrý, když vám přestane dělat ten domácí úkol a kdokoliv ho dodělá, tak on za to tak dostane bodíky, takže to je dobrý. Já vám přestal hrát radio. To je úleva pro moje uši. to bylo hrozný. Tak jo, pojďte 2 hodiny do konečné závěrečné zkoušky. Jo, ona ještě na přednášce, super. Tak a všichni musí na závěrečnou zkoušku, protože nejít na závěrečnou zkoušku znamená opakovat ručník. To jsem zkusila jednou a když jsem zjistila, že to není, že bychom dostali jako špatnou známku, ale že musím opakovat celý ručník, tak jsem si říkala, že to fakt nestojí za to. Protože opravdu jako ta výška není jako... Prostě co, v podstatě celou dobu... Jo, a když se dostanete do půlky, tak si můžete změnit aspiraci. Já tady nechci nikoho měnit aspiraci, ale mohla bych, kdybych chtěla. Tak a teďka všichni dostali A+, a jsou úplně nejlepší. Tak jo, já tady ukončím tohleto video. Děkuju všem, kteří jste to zvládli dokoukat. Já nevím, já vůbec nevím, jestli tohle video bude dlouhý, krátký, chytrý, rychlý, vtipný. Asi ne, je moje, ale možná bude koukatelně aspoň trošku. A jasně, že si všichni můžou povídat. A v příštím díle spolu doděláme tady vejšku a půjdeme dál, tečka. Tak jo, já to zatím prostě nechám běžet, já to dávám na 2, totiž, protože mi se to seká, když to jde jenom na tu 3, ale kdybych mohla, tak to nechám jít jenom na 3 a necháme, ať prostě jako si dělají, co chtějí, protože oni většinou se jako své fakt zvládnou postarat. Jenom občas potřebuju trošku pošťouhnout. Máš všechny bodíky? Jo, máš všechny bodíky. A to se vyplatí. Snad poprvé od začátku studia, kdy má všechny bodíky. Tak to musíme využít. Musíš použít tamhle to. Ona jediná nemůže použít tady udělátko na zlepšování energie. Ty ho nepotřebuješ teda upřímně úplně. Ale můžeš ho použít potom. A ty máš hlad. Už jsem ukončila tohle video asi 7x, prostě odebírejte, lajkujte, mějte se krásně, skládejte básně a nechte si vyčistit básně. Čau.